Dobrý den. Těžko říct, co vyvolalo větší rozruch. Jestli sama výroční zpráva civilní kontrarozvědky Bezpečnostní informační služby o aktivitě ruských a čínských špionů v Česku a proti Česku, a nebo následné reakce českých politiků, především prezidenta Miloše Zemana, ale i dalších, kteří zase reagovali a reagují na něj. Takže máme se bát cizích zpravodajských služeb a můžeme mít důvěru k těm českým. Začíná dnešní politické spektrum. Našimi dnešními hosty jsou Petr Cibulka, předseda strany Volte pravý blok www.cibulka.net. Dobrý den. Děkuji. Michal Klusáček, předseda České strany národně sociální. Dobrý den. Dobrý den. A Pavel Sehnal, předseda Občanské demokratické aliance. Dobrý den. Hezký den, vážení diváci. Tak bylo řečeno, leitmotivem dnešního politického spektra je ta výroční zpráva BIS za rok 2017. Mimo jiné se v ní píše: Rusko těží z velké předimenzované diplomatické mise v Česku, která je promořená lidmi ze zpravodajských služeb, a ti tu takto mají diplomatické krytí, že Čína zase ke své zpravodajské činnosti využívá členy svých delegací, které sem hojně směřují, a tak dál, a tak dál, a tak dál. Je toho v té výroční zprávě opravdu hodně, co by stálo za povšimnutí. Nechme zatím stranou reakce, které to vyvolalo, taky na ně dojde, ale sama ta zpráva, jak na vás zapůsobila, váš komentář k ní? Tak těch 25 stran té zprávy byl takové slohové cvičení, ze které jsme mohli vyčíst to, že na našem území operuje pouze pouze ruští nebo čínští zpravodajci. O ostatních zpravodajcích v té zprávě není ani slovo, nehledě na rizika, která by tato zpráva měla popisovat, ať už to jsou například islamisti, kteří jsou v Německu, a prostupnost schengenské hranice, o tom tam není ani slovo, nebo jiné věci. Takže vám ta zpráva připadá takové nafouknuté nic? Je to takové nekomplexní slohové cvičení. Pánové, vy si to taky myslíte, pane Cibulko? Tak pokud mám mluvit o ruských tajných službách, musím především říct, že skrytá okupace Evropy sovětskými tajnými službami byla úspěšně dokončena v roce 1984, to je ten Orwellův rok. A proto v roce 1985 nastoupil největší komunista Gorbačov, aby demontoval teď už zbytečnou železnou oponu, která 40 let dělila Evropu na totalitní a svobodnou. Takže to je svět, ve kterém... Pojďme k té samotné zprávě. Ta zpráva je dezinformační, jako jsou všechny zprávy. V jakém smyslu dezinformační? Dokonce je dezinformační, protože pokud jsem teďka před minutou řekl, že skrytá okupace Evropy sovětskými tajnými službami byla dokončena v roce 1984 a BIS se nás snaží přesvědčit o nějakých aktuálních ruských hrozbách, to jsou prostě nesmysly. Ruské tajné služby se nepokouší ovládnout Evropu, protože tu Evropu už dávno ovládly. Mm-hmm. Ruské tajné služby se pokouší v současné době přes svoji evropskou agenturu v Bruselu a ve všech evropských vládách bez výjimky vyvolat v Evropě likvidační občanskou válku mezi armádou tvořenou marxisty a islamisty na straně jedné, ta bude řízena skrytou... Nechme tyto výklady... No, vy mě vždycky skočíte do řeči, když říkám nejdůležitější věci... Musíte ty nejdůležitější říkat na začátku. No ale to jste mě nenechal říkat na začátku. Sám jste režisérem svého proslovu. Já tu výroční zprávu Bezpečnostní informační služby sleduji každoročně a zdá se říct, že ona je pořád stejná. A ono asi to tak je v pořádku. Já ji vnímám trošku spíš jako připomenutí tomu, že pokud teda my jako stát vydáváme 2,1 miliardy peněz z těch veřejných rozpočtů, řekněme, z peněz daňových poplatníků, tak je to jakési připomenutí, že tento výdaj tady existuje a že Bezpečnostní informační služba existuje a plní nějakou svoji funkci.
To, jak funguje bezpečnostní informační služba, na to se ty názory mohou lišit. Američané a Izraelci tvrdí, že jsme v top 5 v Evropě, zatímco třeba tady náš pan prezident má pocit jiný. Asi je těžko hodnotit tu činnost, protože nejsou známy kritéria, podle kterých by se měla hodnotit. Ale já si myslím, že objektivně jako občan, pokud tady vnímá člověk ten politický svět, tak si myslím, že asi nějakou váhu v tom společném prostoru má, protože nejsme tady svědky nějakých dramatických událostí, že ať už jsou to teroristické akce nebo podobně. Takže patrně ta bezpečnostní informační služba má svoje opodstatnění v tom demokratickém systému a je obtížné hodnotit její kvalitu, protože k tomu nemáme dostatek informací, ale asi je správné, že existuje a v tom systému je nějak za Jak vás tak všechny tři poslouchám, tak tam nebylo nic, nad čím byste se opravdu pozastavili? No, určitě tam bylo. Já jsem se například pozastavil nad tím, že bezpečnostní informační služba chce našim učitelům říkat, jak se mají učit dějiny. To je věc k pozastavení, protože to už tady bylo v 50. letech. Co konkrétně máte na mysli? Že výklad druhé světové války je podle sovětského vzoru. To je podle mě nemístné, aby toto obsahovala aby bezpečnostní informační služba apelovala na učitele, aby učili jinak historii. Panové, vy? Já znám třeba ten příklad z Norska, kde v tom norském školském systému právě se snaží vynechat tu druhou světovou válku. Ale pořád vás obracím k té výroční zprávě. Bylo tam něco, na čím byste se pozastavili? Já si myslím, že tím interpretátorem by měla být vláda. To znamená, že v té zprávě bezky neočekávám, že by tam byl návod pro občana, ale že existuje ta její komplexnější část, která jde na vládu a vláda by měla interpretovat. Takže z tohoto pohledu ani z mého pohledu ta zpráva není neúplná. Prostě ono je připomenutí existence té instituce a ty informace, řekl bych, ta statistická ročenka, kolik, kde a kdo jaksi kontaktu provedl, to si myslím, že informace, která občanovi nepřísluší. Pane Cibulko. Když mluvíme o té zprávě BIS, jak říkám, je to falešná zpráva. Generál Gerasimov před 4 lety prohlásil, že Rusko je ve světové válce proti Západu, je to hybridní válka, kdy hranici mezi mírem a válkou nebude možno nikdy určit, bude trvat několik desítek let a Rusko zničí Západ nevojenskými prostředky. Ta válka má trvat od roku 2011 do roku 2038. Já jsem ve zprávě BIS nenašel ani slovo o tom, jak se Rusku daří v této hybridní válce likvidovat Západ nevojenskými prostředky. Taky jsem už 20... Tak ono tam je, promiňte, že vám do toho vstupuji, ale tak ředitel BIS Michal Koudelka, ten, nebo i ta zpráva vlastně to uvádí, že za posledních 5 let zamezili desítkám ruských čínských špionů v jejich činnosti a že odhalili 2 kyberšpionážní útoky na ministerstvo zahraničí, z nich jeden byl vedený právě z Ruska. To tam řečeno je. Těch útoků jsou tisíce. Pokud odhalili 2, tak se opravdu mají čím chlubit. Já jsem chtěl říct něco jiného. Když se podíváte na zprávy BIS za posledních 20 nebo 25 let, nenajdete jedinou informaci o tom, kolik agentů Moskvy bylo odhaleno, postaveno před soud a odsouzeno za vlastizradu na doživotí. Protože BIS za posledních 29 let ani jediného agenta Moskvy nedokázalo odhalit a odsoudit. Nedůvěřujete ani bývalému disidentovi Stanislavu IX., který v letech 93-97 službu vedl a říká, že odvádí skvělou práci? Prosím vás, vezměte si siderické informační kyvadlo a zjistěte si, kdo je to Stanislav IX. Ale musíte pevně sedět, aby to s váma nešvihlo vozem. A pak se nebudete divit tomu, že pod vedením Stanislava IX. BIS neodhalilo ani jednoho ruského špiona. Nestojí tedy pro vás nebo podle vás za větší pozornost to, co ta výroční zpráva BIS taky uvádí? A sice, že cizí zpravodajci tady těží z naivity a lehkovážného přístupu. To není naivita. A státních úředníků. To není naivita. A pak, pane Cibulko, a pak se tam také píše, že prostor po tradičních extremistech, na pravici i levici, kteří už tak netáhnou, vyplňují
politici pragmatici, kteří sledují ale své osobní cíle a že rizikem je prokremelská orientace právě této části politického spektra? Tak jestli se mohu vyjádřit třeba ano. Já si myslím, že určitě na to téma politický naivismus našich představitelů, že tam skutečně určitě nějaká skutečnost by se dala nalézt. A je mnohdy třeba i v dobré víře, že pan prezident Zeman má zájem o další rozvoj česko-čínských vztahů, ale na druhou stranu tyto česko-čínské vztahy už jsou vlastně vyčerpány. My vyexportujeme do Číny zhruba 50 miliard, dovezem 500 miliard a já si nemůžu představit, že nějaká další letecká linka, která by lítala pravidelněji, že by tohle to mohla zvrátit, protože v každém tom Boeingu, který letí mezi Prahou a Čínou, tak je vždycky 700 Číňanů a 7 Čechů. Prostě to dá do velikostí těch národů. Takže já si myslím, že ten ekonomický potenciál té spolupráce už narazil na svůj limit a že všechny další obchodní mise pana Zemana do Číny a řekněme nadstandardní jeho vztahy s Čínou, které by mohly přinášet potenciál rozvoje do České republiky, tak už vlastně naráží na tu bych řekl, kapacitu, výrobní kapacitu České republiky, nedostatek lidí, nedostatek výrobních prostředků. Takže tady si myslím, že v tomto smyslu třeba tento vztah je trošku, jak si říkal, politicky naivní, že teda pan prezident má pocit, že ještě dokáže více, ale já si myslím, že ta ekonomika už nedokáže více. Můžu? K té politické naivitě takzvané. Nenajdete českého politika, ale evropského politika obecně, který by nefízloval pro ruské tajné služby. Takže mluvit za této situace o naivitě agentů, Cibulku, ale kteří předávají... Bez důkazu, který byste tady předložil, je velice... Vy mě trápíte. Pane redaktore, naučte se za 5 minut pracovat se satirickým informačním kivadlem. Na www.cibulka.net máte celý manuál a zjistěte si, najděte mě jediného českého politika, který nefízloval zluje pro Rusko. Přiznám se, že s kivadlem jsem toho neskoušel. Ale zkuste to. Pane. Být označen za proruského agenta je velmi jednoduché. Do tohoto pytle jsou házeni všichni, kteří stojí v opozici proti směřování naší země, ať už v Evropské unii nebo v NATO. To znamená, to, že BIS dělí lidi na proruské a ty ostatní, je jasné, protože to je politická... Zadání. Politické zadání. Zadání. BIS. Rusko má dvě klíčové tajné služby, KGB a GRU. BIS kontroluje GRU. Soudruh prezident pracuje pro KGB. Proto ty neustálé spory. Vycházíte z informací kivadla. Samozřejmě, ale stačí jeho kroky, jeho praktickou politiku stačí zvažovat. To je vysvětlení, proč GRU má zadání, protože GRU a KGB jsou konkurenti. Oni jsou zajedno v tom, že Západ je třeba zničit a Rusko má vládnout světu, ale nedokážou se dohodnout, kdo z nich má vládnout Rusku. Pane Cibulku, ale Západ se zničí sám přeci. No ale pod vedením Ruska. Zničí se vlastněma rukama, ale pod vedením Ruska. Toho opilce Junkersa, že? No, ten EGRu, prezident republiky Miloš Zeman. Ta jeho reakce, když zpravodajskou službu země, které je prezidentem, označuje za čučkaře. Ale já ji taky označuji za čučkaře, ale z jiného důvodu. Kteří plácají, protože ano. Za 6 let nedokázali žádného špiona chytit. V rozporu tedy s tím, co říká ředitel BIS Michal Koudelka. Takže ta reakce prezidenta republiky, ta vás zarazila, nebo snad byla na místě? Jestli se můžu chytit té odpovědi. Já si myslím, že ta slova čučkař a podobně, ty člověk nenajde v žádném odborném slovníku. Takže já si myslím, že potom nevím, jestli to myslel jaksi spíš jako vtípek, nebo jako jestli to bylo nějaké odborné hodnocení. Já si myslím, že z úst pana prezidenta by neměly taková slova zaznívat, protože konec konců, jestli jsou tady zahraniční zpravodajské služby, které hodnotí tu naši zpravodajskou službu na tak vysoké úrovni, že ji řadí do top 5 v Evropě, tak já si myslím, že prostě, že bychom teda měli zachovat určitou úctu i k těm lidem, kteří tam pracují. A já si myslím, že to je o tom, že někdy pracujete s cizí identitou, prostě jdete k lékaři, ale jdete tam s vlastní občankou a jdete tam pod jiným rodným číslem a ten váš život, který je nějakým způsobem nastaven, se musí přestavit tomu systému, tak jako třeba voják musí k posádkovému lékaři a neplatí pro něj ústavou zabezpečená právo volby lékaře, tak takhle to samozřejmě platí i v těch zpravodajských službách. Takže já si myslím, že
ty pracovníci, kteří tam pracují, prostě pracují podle nějakého zadání. Můžeme se bavit o tom, jestli to zadání je správné, jestli vláda správně řídí, ale nechtěl bych dehonestovat ty pracovníky, kteří tam tu práci odvádějí. Můžu se vrátit k podstatě. Nemluvme o slovníku Zemana. Víme, kdo je Zeman. Mluvme o tom, jestli Zeman má pravdu, jestli tajná služba, která za 30 let nedokázala odhalit jediného agenta, jestli si zaslouží naši důvěru. A pokud je to top 5... Ale tam je evidentně prezident v rozporu s ředitelem BIS. Jestli služba dokázala odhalit nebo nedokázala. Jeden mluví za KGB, druhý za GRU, tak ti se nikdy nemůžou zhodnout. Ale v tomto případě ten Zeman říká pravdu. Prostě jestli za 30 let někdo nedokáže odhalit ani jednoho špiona a nechat to odsoudit, tak je naprosto neschopný, abych to rozpustil, ten spolek. To, co dělá BIS pro vládu jako takovou, v podstatě asi nebude ani tak podstatné, protože naše vlády se řídí závěry nikoli BIS, ale z tajných služeb cizích mocností. To jsme viděli například, když byla válka v Iráku, fake news, která proletěla po celém světě o tom, že tam jsou zbraně hromadného ničení. My jsme to samozřejmě popouškovali také. Měli jsme tenkrát BIS, určitě si mohla ty informace nějakým způsobem ověřit, neudělala to. To znamená, to, že máme BIS, je normální, protože každý stát má informační službu, ale to, jakým způsobem pracuje, je věc druhá. Reakce. Zpravodajské služby BIS se zastali prakticky všichni politici, vládní i opoziční. Politici GRU se zastali. Pane Cibulko, BIS GRU. Bavme se trošičku jinak. Opoziční strany ve sněmovně iniciují vznik sněmovní komise, která by se zabývala cizím vlivem v Česku. V Senátu se má sejít výbor pro zahraniční věci, obranu a bezpečnost a ten se má zase zabývat výroky prezidenta Miloše Zemana na uzavřeném jednání. Předseda toho výboru Pavel Fischer říká, jde o vystoupení vrchního velitele ozbrojených sil, zpochybnil tím zahraničně politické ukotvení Česka jako spojence. Co od tohoto čekáte? Od takové komise má smysl, nebo bude bezzuba, bude jenom pro formu, nebo co od těchto aktivit v parlamentu čekáte? Ano, protože jsem se stal politikem a porozuměl jsem částečně tomu českému politickému systému, tak si troufám tvrdit, že je to správný krok, že pokud ta instituce BIS má být podřízena vládě, tak vlastně to neznamená, aby byla podřízena jednomu člověku a je asi správné, aby k tomu byla nějaká komise, to znamená útvar, který se bude zastupovat více politických stran, aby se zmenšil ten prvek zneužití informací, která ta BISka generuje pro potřeby jenom jedné. Tak ona existuje stále parlamentní komise pro dohled nad BIS nebo nad zpravodajskými službami, ale toto má být ještě zase komise, která by se zabývala cizím vlivem. Tak ještě kromě té komise vlastně je vždycky správné, když nad tou komisí je další kontrolní orgán, který vlastně kontroluje ty kontroléry. To známe i z jiných případů. Takže já si myslím, že to rozšiřování toho dohledu je určitě věc správná, protože ty osoby, které mají nárok na ty informace, budou schopni dát větší jakoby pocit jako nezneužitelnosti informací, které ta bezpečnostní informační služba. Vy jste pro, aby nad kontrolory dali ještě jedny kontrolory? Určitě. A pak ještě jedny. Já si myslím, že ty dvě úrovně stačí. Jako, to znamená, ta úroveň, kdy kontrolujete, ale musí být ještě dohled nad těmi kontrolory. Můžu? Ano. Každý, kdo chodil do školy, tak ví, že Rusko za posledních 300 let zvětšilo svoji rozlohu na úkor všech svých nešťastných sousedů 14krát. Teď je na řadě naše Evropa. Takže starejme se teď o to, ne o nějaké parlamentní komise, které nikdy nic nevyřešili a nevyřeší. Starejme se o to, jak Rusku zabránit vzniku občanské války v Evropě, která Evropu zlikviduje, jak zabránit plánu generála Gerasimova, aby se mu skutečně nepodařilo nevojenskými prostředky Evropu zlikvidovat, aby Rusko mohlo to, co z ní zbude, připojit k sobě jako jednu ze svojí gubernií. O tomto se bavme, jinak toto jsou skutečně jenom hry pro veřejnost. Zeman něco řekne, ten mu odpoví, tam vznikne komise, ale naše bezpečnost, ta tím není chráněna, nic ji neřeší. To je jenom hra pro veřejnost.
Ta komise nevyšetří samozřejmě vůbec nic. Nic, jistě. Vytvoří nějaký papír, kde zase bude kritizovat velké množství lidí na ruské ambasádě, čínskou ambasádu. O americké ambasádě tam nebude ani slovo, nebude tam ani slovo o tom, že pan Shapiro jako velvyslanec USA se tady účastnil politických demonstrací, že USA zasahuje také do politiky u nás. Takže to já bude bezúhé. Myslím, že ta zpráva, ta výroční zpráva BISKY přece je určitým návodem pro čtenáře, který už je trochu poučen, nebo občana, který už té problematice rozumí, že si dokáže vyhodnotit, zda teda ten apel na to, že Rusko a Čína jsou možná tím největší hrozbou pro nějakou samostatnost rozvoje České republiky. Ale tady nejde o Rusko tady a Čínu. Skutečně tady v současné době především, když si uvědomíme, že Česká republika je skutečně atomové elektrárny Temelín. Viděli jsme to i to o tom, co řekl pan náčelník generálního štábu Petr Pavel, o tom, že je potřeba dostavovat Temelín, on se má zabývat úplně něčím jiným. Zdáte se, pane kolego, dostavba Temelínu není úplně otázka jenom politická. Máme jako Česká republika 80 terawatthodin elektrické energie, co umíme vyrobit. Dnes 15% vyvážíme, takže to by se zdalo být i rezervou. Ale samotná elektromobilita bude znamenat dalších 10 až 20 terawatthodin. Elektromobily se nabíjejí v noci. Potřeby. V noci máte pokles, který budou bude vykrývat nabíjení elektromobilů. To jsme zaskočili úplně někam jinam. Této debaty, ale chtěl jsem říct, že je zbytečné mluvit o rizicích islámského terorismu, když 100% bezpečně víme, že za veškerým terorismem na této planetě stojí Rusko. To je desítky let známo. Řešme hrozbu z Ruska a vyřešíme i islámský terorismus. Jinak kolega zřejmě má jasno, že patříme k Rusku, ale já s tím nejsem smířen. Já jsem byl za ruské okupace 5x ve vězení a nerad bych tam šel po 6. Takže musíme se dokázat rozhodnout, jestli chceme patřit na západ nebo na východ a jestli chceme, aby nám z Bruselu vládlo GRU. To už jste říkal několikrát, ale taky jste mluvil o hybridní válce. Vy jste zmiňoval Petra Pavla a jiný předchozí náčelník generálního štábu Jiří Šedivý, dnes bezpečnostní poradce, říká, nehrozí konvenční konflikt s Ruskem, ale hybridní válka, už se vede a probíhá dlouho. Ano. A ta hybridní válka, to si možná občané málo uvědomí, to je vlastně spojení jakési měkké a tvrdé války, kdybych to nazval. Ta tvrdá válka, to jsou konvenční zbraně, a ta měkká válka, to jsou všechny ty fake news, to je ta propaganda, kterou vlastně ten občan je někam směřován. Organizovaný zločin, to je taky. A zatímco proti té tvrdé válce, těm hromadným zbraním, prostě tam se dá nějakým způsobem sofistikovaně, ale cíleně tlačit na její umenšování, tak ta měkká válka je velmi problematická. A ty kybernetické útoky, které jste tady zmínili, dneska se podívejte, všechny servery ministerstev, zemědělství, zdravotnictví, všechny jsou obsluhovány nějakou IT firmou. A tyto lidé, kteří kdy sedí u toho počítače, tak na rozdíl od ministra, který má všechny prověrky, tak ten s proměnutím ajťák, který tam sedí, obsluhuje ten systém, tak ten tyto prověrky nemá a on může do systému vstoupit a vystoupit, ani zachovává vstupy. Takže já si myslím, že tady právě spousta ještě bezpečnostních rizik, které by stály za to vyšetřit a pokryt. Ale to nedělá přeci jenom Rusko, to dělají i ostatní státy na světě. O tom se v té zprávě například nehovoří. No ale chceme patřit pod Rusko nebo k západu? Ale o tom se teď nebavíme. Bavíme se o tom, že tady máme nějakou zprávu BIS, která není úplná, která je tendenční, která mluví pouze o Rusku a o Číně, nemluví o Německu, nemluví o Americe, nemluví o Anglii. Pánové, je toho opravdu hodně, o čem by se dalo mluvit, ale 20 vteřin. Ne, odpovězte mi. 10 vteřin. Ne, počkej, no tak 5, no, ale rychle. Hybridní válka může být úspěšná za jediné podmínky. Za podmínky dokonalé infiltrace protivníka ve všech jeho nejvyšších patrech. Kolik agentů BIS odhadila? Ani jednoho. Já bych možná řekl ten návod, který já si domnívám, jako my ODA, který tvrdíme, že pokud Česká republika chce natrvalo patřit do Evropské unie, tak je tady cesta hlubší integrace a teď teda prosím, včetně přijetí eura. Dokud nemáme euro, to euro má ekonomické důvody, ale za mě má i bezpečnostní důvody. Pokud prostě budeme mít euro,
bude větší ekonomická integrace v Evropě a pro nás už se navždycky staneme součástí toho proevropského bloku a sníží se riziko jakýchkoliv dalších vlivů právě z Číny a z Ruska. Jak tomu bude vládnout? Naopak se zvýší, protože nám sem budou diktovat. Nebudeme se rozbíhat po dalších kolejích. Jenom mi stručně na závěr odpovězte na dvě otázky, které jsem řekl v úvodu. Máme se bát cizích zpravodajských služeb a můžeme důvěřovat těm českým? Bát se nemusíme a důvěřovat českým nemusíme také. Bát zahraničních služeb se nemůžeme nějak v tom slova smyslu, abychom se před nima schovávali. Prostě jsou a budou a my se musíme starat o to, aby ta naše Česká byla rovnoprávným partnerem v rámci těchto druhů zpravodajských služeb. Pane Cibulko. Ruských tajných služeb se nemusíme bát, že nás ovládnou, protože už nás dávno ovládli, ale že rozpoutají likvidační občanskou válku v Evropě. Toho se musíme bát. A důvěra v české tajné služby podle mě musí být hluboce v záporných hodnotách, protože tajné služby, které za 30 let nemají jediný úspěch proti ruským tajným službám, ty jsou i zadarmo drahé. Což tedy je váš výklad, který je v rozporu s tím, co informovala tajná služba o odhalených špionech. Ano. Pánové, já vám děkuji za vaše názory, za to, čím jste přispěli do této diskuse. Budu se zase někdy těšit. Nashledanou. Děkuji za pozvání. Taky děkujeme. Vážení diváci, děkujeme i vám, že jste se na nás dívali. Mějte se dobře a příště na viděnou.